Autorka nápadu a hlavní organizátorka prvního valašského řemeslného jarmarku Gabriela Radová pozvala do Valašského Meziříčí své známé a přátele. Protože znám spoustu šikovných prodejců a řemeslníků, tak jsem je oslovila, nápad se jim líbil a přislíbil jim účast. Někteří jsou přímo z Valašského Meziříčí, někteří jsou od Rožnova, od Vsetína, z Bystřice pod Hostýnem, ale máme tady i prodejce z Ostravy, dokonce i z Příbrami. Přišlo mi to zajímavé, protože jsem tady ještě nikdy nebyla a myslím, že je tady hezké prostředí a zajímaví lidi. Jedním z těch, kteří zaujali nejvíce, byl tento hudebník, Marek z Valašských hor. Jeho dřevěné xylofony obdivovali malí i velcí. Tady jak pan hrál před chvilkou. Co vás zaujalo na tom, že jste přijel sem na ten řemeslný jarmark? Protože jsem si řekla, že budu hrát a zkusím tu radost trošku jako taky někde dát, co má člověk sobě z toho života. Návštěvníci ocenili zejména originalitu prodávaných věcí. Jsou tady věci, které normálně na těch jarmarcích nebo na trzích tady nejsou vidět, takže spoustu máme ohlasů dobrých právě v tom, že jsou tady věci, které tady ve Valmezu ještě nebyly. Líbil se nám dřevěný xylofon, co tam je, že pěkně hraje, a děti oslovili dobrůdky, které jsou tady, perničky a tyčinky. Jsme tady s manželkou a s dětma zatím a zatím se rozkoukáváme. Úspěch prvního valašského řemeslného jarmarku vede pořadatelku k přemýšlení nad jeho pokračováním. Je tady veselá, příjemná nálada, tak určitě bych to ráda zopakovala a pravděpodobně asi už v září. Na pořádání jarmarku se podílelo kulturní zařízení města Valašské Meziříčí a zdejší rozvojová agentura VIA.